Ahoj lidi. Ahoj lidi. My už se chystáme do auta, už táta dal do auta věci. Jo, tak řekneme, dneska je pátek. Ano. Já jsem přišla z práce, vy ze školy, ze školky. Já. A jedem na víkend do Špindlu. A to je akvapark a je to nahoře. Máme tam zaplacený hotel. Ano. Akvapark hotel se to jmenuje. Jo. Máme to s akvaparkem. Jo. S polopenzí. A už se těšíme. Já se moc těším. Těšíme, no. Tak doufám, že nám to vyjde. Akorát já nemůžu moc na žádnou túru. Protože mi píchali ucho ve středu. Takže budu se to i opatrně v bazénu. A nesmí se ti voda dostat do ucha. Ano. No, tak jo, tak my budeme natáčet celý víkend. Yeah. I něco v bazénech natočíme. A... No, tak si to užijeme. Víc a fí. Tak jo, tak zatím ahoj. Ahoj. Tak jsme konečně přijeli na místo. Jo, a je to tady úplně super. Tak. Můžeme vám kousek ukázat. No, ukážeme náš pokoj. První, tady máme koupelnu. Ne, na to nechci. První tady máme koupelnu. To vypadá moc hezky, viď? Jo. A máme tady takovéhle záchod. Tak jdeme sem, tak jsme se tady ulitovali. A tady spím já se Sofí. Ne, tam já nespím. Tady máme přistýlku. Máme tady hezký no, je to tady hezký. A tady se cvičí. A? Taky tady máme takovou vlastně dačku a máme tady i lednici. No, to máme malou ledničku. A my jsme si sem jídlo moc nebrali, protože máme tu polopenzi. A pak jsou tady takovýhle půjdem... leto. No. Jo, pokoj je krásný. Jo, je, no. A mám tady ještě prostě. Tady máme krásný výhled. Jo, a to je takový mini balkon a tamhle mám... Jestli to bude vidět, tak ty máme takové jezírko. Jo, a tam vzadu... Tamhle je hřiště to dětský. To žlu, to zelený je. No a kde to je? Jo, tady jsou ty tobogány, to je akvapark. Tam se půjdeme až zítra vykoupat. Jo. No vidíš. Táta se šel ven projít. No, tam se půjdeme ven, tam půjdeme zítra se vykoupat, viď? Jo. No, protože my jsme dneska přijeli až v 5 hodin, tak jsme se tady ubytovali. Jo. A půjdeme akorát ještě na večeři. No. Možná na nějakou pizzu nebo něco. Kdyby uvidíme, co tam bude k jídlu, víš? To bude nějaký jako bufet a tam si nabereš, co budeš chtít. Jo. Tak se vám tady líbí? Jo. Ale zapr jsme si topení, už to topí. No. Máte hlad? Jo. Se cpete tyčinkama. Mám. Já taky mám. Koukejte. Můžu sát i do nosu. Sofie, prosím tě. No tak jo, tak my to se asi tady vybalíme a půjdeme pak nějak na tu večeři. Jo? Jo. Tak jo, tak se zatím loučíme. Ahoj. Ahoj. Tak, my jdeme zase zpátky na pokoj z večeře. Ano. Vy tam jsme ani nenatáčeli, víte, tam bylo moc lidí. Ale jsme šíleně nadspaný. Ano. Tak pojď, jdeme do pokoje. Tak běž nahoru. No. Tak třeba zítra. Jo. A co jsi měla dobrýho? Měla jsem zízek z levanoka. Aha. Jsem měla nějaký hovězí na víně. Pojď ještě nahoru. To ještě pokoje, běž nahoru ještě. Ještě jdi nahoru. No. Musím ještě do druhého patra. Já jsem měla hovězí na víně s nějakýma knedlíkama. A nějaký salát a olivy a zeleninu, viď? Ty jsi měla zmrzlinu. A zelenou a ještě jsem měla, kterou jsem měla ještě léče. Tady je náš pokoj. Tak počkej.
Počkej, tam mám kartu. Tak, můžete říct? Dobrý. Viděl jsem. Já svítit. Tak běž. No. Všichni šli ještě do spody, viď? No. Olča. Olča. A Kubina. A Kuba. A no. Táta šli do hospody. No, že jsme tak unavený, víš, že si asi pustíme televizi a půjdeme se lehnout. Jo. Že jo, viď? Jo. Ulečíš, co děláš. Tak jo. Tak čau, lidi. Dobré ráno, děti. Jak se vyspala, Sofie? Tak se ho nebo oblíkej. Dobré ráno. Tak co? Jak se spalo? Jo. Co budeme dneska dělat? Dneska půjdeme do akvaparku. Jo. Dneska jsme v akvaparku. A teď půjdeme po snídaní. A teď půjdu na snídaní a se oblíknu k vase oblíknu a půjdu na snídaní. A pak půjdu na červené tobůlky. No. Který tam má vodu. Pak se půjdu, Sofie, asi někam chvilku projít. Já, a nevím, jestli půjdete se mnou, že táta půjde nějakou túru 15 km. Já půjdu s váma. Pojď s náma. A musíme si objednat tu solnou jeskyni. Tak uvidíme, jestli tam taky skočíme. Ano. Jo, jdeme se ven. Tam je pěkná mlha. Ale asi neprší. Tak se to pojďte oblíkat a můžeme jít na tu snídaní, Sofie. Jo, tak půjdeme. Tak co, Sofie, jak to je? A co máš? Mám film. Mám šipky s kakajem a zůtrou. Lívance. Lívance. A co jsi měla předtím? Předtím jsem měla sýr. A ještě jsem měla pálek a vajíčko. Naspaná. Sofie, a taky máš bábovku. Bábovku. Máš bábovku? Já už mám skoro snědeno. Sofie, půjdem se projít. Jo. No potom. My jsme teď přišli ze solný jeskyně. Jakubino? Jo. Jak se vám tam líbilo? Super, ale trošku to bylo menší nuda. Nuda? No jo, tam se chodí odpočívat. No. Tady jsem na tygrovi. To je tygr, jo. Od kdy? Krokodýl, ne ty. No. Hezký. Ani nespadni, až tamhle dolů. To se nevykoupalo. Máme takovýhle hřiště. Hezký je celé, tam je golf. No, Sofie, akorát pršelo, je to mokrý, jo, tak tam nechoď, prosím. Ale tamhle, jsou ty tobogány. No, počkej. Tam, no, tam pak půjdeme odpoledne. Tam se teď projít, když už neprší. Jako v létě by to tady bylo hezký, no. Nebo kdyby aspoň nepršelo. To tak kluže. Protože je to mokrý, víš.
Eva, to vyzkoušíte zítra, když nebude pršet, než pojedem domů. Toto je proti černý magii. No, to víš, jo. Hele, pojďme se podívat někam do města. No. Nějaký malý zelený krystaly. Jo. Jo. Ale Sofie se asi jde koupat. Doufám, že tam skočí. No, naštěstí ne. No, tak my se jdeme asi projít někam. Nelez tam. Sofie, ty si nameleš. Ne. Já myslím, že jo. Nejde to, viď? Jdem se radši projít. Jsme se šli podívat do lega. Tak co, Kubino? Jasně, určitě. Nakoupím nějaký suvenýry, viď, aspoň domů. Tam budeš mít někde cenu. Jo. No to nevím, když tak zlobíš. Jo, aha. Tak to bych chtěla vidět. Raj pro děti. Sofie, tak půjdeme asi. Je dobrá? Pozdní oběd, pizza. Musíme se posilnit, než půjdeme do bazénu, veď? Jako jsme si dali nějaký namíchaný, veď? Každá čtvrtka jiná. Napít. A my já se vlací do pokoje. No oni už jdou z výletu, no, z procházky. Oni už jdou na spátek. S Martinem a s tím něco ne. Olčou. Olčou. No. A my se tady najdeme a půjdeme taky s ním. Tak by normálně. Tak se najme a jdem se zase projít zpátky. Konečně v bazénu, viď? Tak běž někam. Tak za chvilku půjdeš tátou, jo? Jo, dobře, no. Tak, oni jdou asi na tobogán. Jak se ti tady líbí? Dobrý. Jo, a co jsi už vyzkoušel? No. A půjdeš na tobogán? Kubino. Jo. Ale ty máš brejle a jedeš na kruhu. Jo. No, tak uvidíme. A teď s mámou půjdeme do té výřivky. Do výřivky, no. Tak jo. A nebo můžeš jít tady. Do divoký řeky. No. Tak jo, tak půjdem. Tak jdeš do výřivky, já tam přijdu. Jo, tak jdeš. Proč ne? Nejdeš beze mě. Počkej, jo.
jízda. Tak co? Dobrý, Kubino. Dobrý. Sofie, pojď sem, pojď ke mně. Ty jeli rychle, viď? Co? Hele, pojď kem, pojď sem, pojď sem. Já tě nafouknu, jo? Pojď sem. Tak jdem. Pojď pro rukávky, Sofie. Nebo běž sem, no. To je malý brouzdoliště. Nespadni. No dobrý. To je radosti. Čau Sofie, čau. Je, Sofie uplavala. A táto, jak, mami, jak se dostaneme? Tady. Okay. Je, tam nějaký laktan skočil. Ale už jedu. Teda, Sofie, kam jedeš? Sofie! No plav, dělej. Vůbec neplaveš. Tak běž, Kubino. No to je prout, víš? No musíš se tam doplavat. No, okay. Já pro tebe přijedu tady, jo? Po to obejdem. Škoda, že tam nemůžu, ne? Kvůli uchu. A už jdou. Thank you.
Vidím, čau. Co? Jdeš pojď proti, musíš... Tak za chvilku vyjede táta skupinou. Ještě ne. Tak kde pak jsou? A už jsou tady. Dobrý. Super. Jo, tak běž, za chvilku jdem na večeři, Kubino, tak si to uži. Super. Já jsem nezvěděl, že je to kučí taky. Tak běž. Ale kde pak je Sofie? To není Sofie. Jo, tam už ji vidím. Sofie, oni jedou poslední jízdu. A že jedou poslední jízdu a pak už přijdou, jo? Tak na ně počkej. A to ještě asi nejsou. Počkej. Sofie, jak to bliká, viď? Že jo? Jo, to s Martinem. No, tak dobrý. A kam chceš jít, Sofie? Do řeky. Jo, tak jo, dobře. Sofie, koukej. Táta už jde. No, už je pěkná tma venku. Kubino, ty nejdeš? Ne, ty nejdeš. Čau. Modráka, jo. Jako modrý tobogán. A nejseš už cvrklá. Jo. No, dobře, no. Tak jdem. Jsme na večeři. Bino už dojet. Viď? Co jsi měl dobrýho? Těstoviny. Rýži. Jako máš ty? Jako mám já, no. Krabec zeleniny. Sofie má svíčkovou.
Jo, a byla dobrá svíčková. Jo. A to má taky rejží. Jo, a Sofie, dojíš tu svíčkovou. Jsi nesnědla ani jeden knedlík. Ti určitě vyhládlo ve vodě. Sofie. No, teď spadni. Sedni si pořádně, jo?